Dej mu. Drž ho. Dej mu. Chrápe, to jsou moje nechty. Se nemůže na sebe. Ale může, neboj se. Chrápe, jdi úplně. Drž ho. Dej mu, šupák je to, šupák. Já se brej. Ne, to bohu vyvěří, on si odpočne. To je ono, on si odpočne a pojede dál, jako. No pojď, Ralfe. Ty jsi říkal, on si jako odpočne. To mě pozor, Ralfe, na to nemá. Pozor, Ralfe. Ralfe, stačí, dajte mu to dolů, chudák, tam trápí. Nie, tu má za moje tři zničené nechty. Já usutný. Ty jsi zlatý, Ralfe. Pusť to, Ralfe. Hele, a pojede znovu. Ale bomba. Kati, tu ho zober z boku. Tu gumu možná si... Zober ho z boku. Ona se posouvá, to mě. Dej mu, šupák je to, dej mu! Horší, že on to drží blbě. No, za konec. Ježíš, chudák. On to povolil, on úplně neví. A co je to horší, já to nemůžem přiblížit do záberem, keď to prostě... Si zaslouží. A on není jako vyřízený.